Tady tady Staroida, malý rychlej update k politický situaci. Odvolá Zeman Babiše? Neodvolá. Respektive bude to tak, že ho odvolá na základě toho, že Babiš odstoupí sám dobrovolně. A to proto, aby Zeman nemusel vlastně uznat svoji prohru před Sobotkou, ale aby mohl vlastně říct, no on nakonec ten Babiš odstupuje sám, takže já ho teda odvolávám. Jinak je mi líto ministryně školství, která po dlouhý době byla docela dost schopná a uvidíme, jak dopadne Zemanova cesta do Číny. Velký respekt poslancům ČSSD, kteří to samozřejmě dělají ze svých zjištěných důvodů, ale že nechtějí tam se Zemanem jet, vlastně pojede, měl by tam jít jenom ministr obchodu průmyslu, což dává smysl. Lidovci jdou ještě o krok dál, Jurečka a Herman budou hlasovat pro to, aby vůbec parlament nebo vláda, aby nepodpořila cestu Zemana do Číny. Jo, takže tenhle ten politický boj se dostává na nejvyšší úroveň, je to vlastně boj politických stran proti Zemanovi a Babišovi. Takže to je všechno, zdar. Zdar, tady Staroida. Kam koukám? Kde to?